Sám? Posledním týmem u malejch je FIFA, Vosí hnízdo. Kapitán Dáda. Co? Kapitán Dáda. Promiň, Aleši. U starší. FC Edison Šulínov. Raketův tým. Potom ČJ Patrick s kapitánem Vláďou. FC Parta Praga, kapitán Bajča. Co? Já jsem kapitán. Ale jako je to čorková jednota, jo? Teda ne NC, VC Sparta Praga, jo? Čerková jednota. VC! VC Parta. VC tady mám. No, VC. Co to je? Jo. Co to je? Budeme hrát, takže vždycky bude hrát jeden zápas ze starší skupiny, mladší skupina, kde se budeme střídat, jo? Bude se hrát jednou 5 minut. Výsledek se zapíše do tabulky a potom se sečtou body z těch zápasů. A hlavní cenu